znalec zákona povstal, aby přivedl Ježíše do úzkých a zeptal se ho: Mistře, co mám dělat, abych dostal věčný život? Ježíš mu řekl: Co je psáno v zákoně? Co tam čteš? On odpověděl: Miluj Pána svého Boha celým svým srdcem, celou svou duší, celou svou silou i celou svou myslí a svého bližního jako sám sebe. Řekl mu: Správně si odpověděl, to dělej a budeš žít. Ale on se chtěl ospravedlnit, a proto se Ježíše zeptal: A kdo je můj bližní? Ježíš se ujal slova a řekl: Jeden člověk sestupoval z Jeruzaléma do Jericha a octl se mezi lupiči. Ti ho o všechno obrali, zbyli, nechali na polu mrtvého a odešli. Náhodou šel tou cestou nějaký kněz, viděl ho, ale vyhnul se mu. Stejně i jeden levita přišel k tomu místu, viděl ho, ale vyhnul se mu. Ale jeden Samaritán přišel na své cestě k němu, viděl ho a bylo mu ho líto. Přistoupil k němu, nalil mu do ran oleje a vína, obvázal je, vysadil ho na svého soumara, dopravil do hostince a staral se o něho. Druhého dne vytáhl 2 denáry a dal je hostinskému se slovy: Starej se o něho a co vynaložíš navíc, já ti doplatím, až se budu vracet. Co myslíš, kdo z těch 3 se zachoval jako bližní k tomu, který se ocitl mezi lupiči? On odpověděl: Ten, kdo mu prokázal milosrdenství. A Ježíš mu řekl: Jdi a stejně jednej i ty. Dnešní čtení z Lukášova evangelia bylo hodně zajímavé. Na otázku, kdo je můj bližní, vypráví Ježíš příběh o milosrdném Samaritánovi. To ale není jediná otázka, na co se v evangeliu ptá znalec zákona. Navrhuji, abychom se nad tím zamysleli. Mně není všechno úplně jasné. Jeden znalec zákona povstal, aby přivedl Ježíše do úzkých. Znalec zákona? A to byl v té době kdo? To byl židovský právník, ten, kdo zná dokonale zákon. Ten se ptá Ježíše: Mistře, co mám dělat, abych dostal život věčný? Proč se na to Ježíše ptá? Vždyť zákon zná. Chce Ježíše dostat do úzkých. To v řeckém překladu doslova znamená, aby ho pokoušel, zkoušel. Ježíš byl už jednou pokoušen na poušti Božím nepřítelem. Ďábel chtěl Ježíše svést z cesty, kterou mu připravil Bůh. I nás se pokouší ďábel svést z cesty, kterou nám připravil Bůh pro Boží království a věčný život. Zákonník se ptá Ježíše také proto, že jeho velkým přáním je získat věčný život. Je vidět, že po věčném životě velice touží a ptá se, jak toho dosáhnout. Je také pro vás věčný život přáním a touhou? Pro mě ano. Věřím, že nepomíjející věčný život existuje a je to také moje přání. Nechci život, kde jistotou je smrt a na jeho konci jen temnota. Představa věčného života je krásná i pro mne. Kdo by to nechtěl? Na otázku, jak získat věčný život, se Ježíš ptá zákonníka: Jak je to psáno v zákoně? Co tam čteš? Zákonník správně odpoví: Miluj svého Boha celým svým srdcem, celou svou duší, celou svou myslí a celou svou silou. A bližního svého jako sám sebe. Tady vidíme ten rozdíl mezi tím, jak žije zákonník a jak na život pohlíží Ježíš. Zákonník chce, aby byl zákon dodržován doslova, kdežto Ježíš do svého zákona zapojuje lásku k Bohu a k bližnímu. Myslíte si, že je špatné plnit předpisy a zákony? Plnit zákony a předpisy je důležité, aby nebyl chaos a zmatek. Stejně jako dodržovat dopravní předpisy a různá nařízení je správné. Ano, je to správné, ale Ježíš po nás chce ještě něco víc. Bůh Otec nám dal život a spoustu darů. Všichni jsme obdarováni. Nemáme dary, jako je rozum, srdce, síla, užívat jen pro sebe. Máme je užívat i pro druhé. Podle Ježíše je důležitý způsob života přijetí lásky od Boha a darování lásky bližní. Zákonník se potom ptá Ježíše: Kdo je můj bližní? Umíte si také vy odpovědět na takovou otázku? Kdo je váš bližní? Bližní pro mě jsou všichni z naší rodiny. Sourozenci, rodiče, prarodiče, ale také nejlepší kamarádi.
Ale když se zamyslím nad podobenstvím o milosrdném Samaritánovi, je to ještě jinak. Bližní je i ten, komu jsme pomohli. Ale i ten, který pomohl nám. Není to jen moje rodina, moji příbuzní, kamarádi a ten, kdo je mi sympatický. Ježíš takové hranice nedělá. Pomáhat bližnímu, tomu, kdo potřebuje naši pomoc, znamená ale také slevit z vlastního pohodlí. Nepřejít na druhý chodník, když někdo potřebuje pomoc, abych si nepřidělával starosti. Jako kněz a levita v podobenství. Kněz, levita, ale i zákonník byli nejrespektovanější lidé ve společnosti, ale nedokázali pomoci člověku v nouzi. Starost o vlastní pohodlí byla silnější než soucit. Jako opravdový bližní se projevil Samaritán. Pro zákonníka, židovského právníka, to byla asi šokující zpráva. Kdo může vejít do Božího království? Samaritán, těmi pohrdali. Pohan, který nejspíš neznal ani zákon. Neznal zákon, ale byl pohnut lítostí a prokazuje milosrdenství. Když Ježíš dává za příklad Samaritána, říká, že Boží přikázání lásky má široký rozsah. Nemá hranice. Samaritán se podobá Kristu. Kristus chce, abychom se tak chovali i my. Abychom ho následovali a získali tak věčný život. Bůh nám dal život a k tomu životu i návod. Věděli byste, co je tím návodem? Desatero. Je to návod na šťastný život. Chrání nás před hříchem. Desatero přikázání. Je to přikázání lásky. Je možné přikázat lásku? Příkaz lásky jako milosrdenství. To jde. Je to jediná cesta, abychom byli šťastní. Ježíš chce, abychom milovali, protože i on miluje nás. Přijetím Boží lásky se proměňuje naše srdce a tím můžeme milovat druhé lidi. Prokazovat milosrdenství druhým lidem, pomáhat nouzi bližním, to vyžaduje trochu sebezapření. Někdy i ztrátu vlastního pohodlí, dokonce se zdá, že to nezvládneme. Když se ale rozhodneme pomoci, Bůh nás k tomu uschopní. Je to velké dobrodružství. Prázdniny jsou čas, kdy se do toho můžeme pustit. O prázdninách je čas na takovéto dobrodružství. Dnes jsme dostali spoustu otázek. Nyní se zeptáme my vás. Adélo, jaká bude otázka? Dnešní otázka zní, kde je pro vás bližní? Napište nám, jakou příležitost jste měli prokázat někomu milosrdenství a využili jste ji. 3 nejrychlejší z vás dostanou odměnu. Odpovědi pište na adresu vesela@bcb.cz. Moc se těšíme na vaše odpovědi. Ahoj! Líbil se vám tento podcast? Staňte se odběrateli a sdílejte ho se svými přáteli. Jak nám dál můžete pomoct i vy, najdete na webu podpořtenas.online. Za jakýkoliv dar z vaší strany vřele děkujeme.